celé pása Renata Nekolová. Střídají Nikola Havránková a Quentina 1, tedy Přírovská dvojice. A přátelé, je tady sobotní poledne, to znamená, že za chvíli začne sobotní odpoledne, zábavné odpoledne v rámci jarní ceny farmy Přírov. To všechno je připraveno. V hale startuje Beer Fest. Jste všichni, co nejsete ještě i zváni. Na protilehlé straně koloběžce už jsou vlajky s logem John Deere a Strom, to znamená, že tam máte možnost se svít v gatrech, okusit si terénní jízdu v rámci přírovského výběhu. Otevírá se vám v tuto chvíli i kavárna. V tom VIP prostoru je otevřena kavárna vám všem, kteří tady máte možnost ochutnat sladké zákusky a samozřejmě si dát dobrou kávu. V hale je také skákací hrad připraven, to je pro pány. A trdelník je také v hale. Takže zábavné odpoledne v rámci jarní ceny v Farmě Přírov začíná. Bavte se, užívejte, počasí by mělo vydržet. Krásné odpoledne.